Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Stellar Warfare. Je to válčení ve vesmíru. Stellar Warfare je hra v předběžném přístupu za 16,79, něco takového. Možná, jestli tam je nějaká sleva ještě, nebo nevím. Vyšla počátkem, nebo začátkem srpna a je to RTS-ko, je to tedy real-timeová strategie ve vesmíru. Takže v 3D prostoru něco jako byl Homeworld, ale ne tak propracovaný, no k tomu se dostaneme. Aktuálně je to, jak jsem říkal, v předběžném přístupu, takže práce na tom je víc než dost a to opravdu hodně práce. No protože ta hra není úplně, nějaký základ tam je, ale že by to bylo něco úžasného, to se říct asi nedá. Je to zajímavý koncept, ale to bude chtít ještě hodně práce. Každopádně pojďme se podívat, co tady máme za těch 16,80 euro. Jenom podotýkám, že jsem hru obdržel zdarma, ale tedy rozhodně to neovlivní můj názor na tenhle počin. Tak, máme zde tutorial, máme zde fleet editor, máme zde single player, je to i multiplayer, můžete normálně se připojit někam, neskoušel jsem, ono to včera večer v prime timeu kolem 8 hodiny hrálo 9 lidí, tak nevím, jak moc štěstí budete mít na někoho, že na někoho narazíte. A v options najdete takovýhle dost zjednodušený options, žádný možnosti, co se týče nějakého nastavování grafiky či něco takového. Ale jo, fajn je to, že jsou tu posuvníky na jednotlivé audio části ve hře. Takže máme tu voice over, ten si snížíme. Koukám na jednu zajímavou věc a to, že ta hra resetuje nastavení při každém spuštění, což je super. Tak, hele, quick tutorial, ten vás hodí do hry a tutorial je velmi takovej jednoduchý ve smyslu, tady máte vlevo seznam úkolů a přijdete na to. Pojďme se podívat na single player, kde máte kampaň. Kampaň je zatím velmi nedokončená, na tom pracujou, work in progress a jsou tady nějaký dvě mise, neskoušel sem, nemá smysl, když je to takhle rozdělaný, ale co je tady asi nejdokončenější, je Wave Survival. Skirmish zdá se být taky taková jako zajímavá alternativa ke hraní, ovšem kromě nastavení obtížnosti, která nevím, co znamená, tak je tu výběr barvy, kterou budou mít vaše jednotky a to je tak asi všechno. Fór je v tom, že i když jsem nastavil třeba obtížnost na 20, tak jsem říkal jako 20%, že jo? Tak vlastně je, počítač nic nedělá, je pasivní, absolutně nic nedělá, nejenom, že je pasivní, on je neaktivní. A je to to stejné, jako když dáte quick tutorial. Takže řekněme, že skirmish tady taky nefunguje. A jediné, co skutečně funguje, je wave survival, tedy přežívání vln útoků. My jsme to hráli na obtížnost 10, což mi bohatě stačilo teda. Asi po třech hodinách hraní na větší obtížnost si netroufám. A vyberete si tu vlastně čas, než přijde první vlna a čas pro každou další vlnu. No, my začneme asi rovnou, nebudeme dále zdržovat a dáme start. Hra je prošpikovaná bugama. První bug je třeba, když dáte takhle escape a chcete si nastavit věci. Jako třeba scroll speed, kterou jsem nastavil včera a evidentně tady stále není uložená. A dáte resume game, tak vám zmizí uživatelský prostředí. Musím ho G-čkem zase otevřít. Když dáte escape a dáte escape, tak tam zůstane. Když dáte escape a dáte resume game, tak zmizí. Hele, next wave, 4 minuty. No nekecej, normálně, to je... Can't build here. Cancel. To je neskutečný, protože to tady nebylo. Včera, myslím, že možná vyšel nějaký patch. Wow, nebo jsem si to nevšiml. Ale myslím, že to tam nebylo, že jo? Každopádně.
Vy můžete stavět několik věcí. Tahle hra se v podstatě dělí, nebo v téhle hře sbíráte dvě suroviny. Sbíráte kov a sbíráte energii. Podobně jako v třeba, já nevím, řekněme Total Annihilation nebo Supreme Commander. Plus tady máte i lidi. Lidi v podstatě jsou, slouží k pro lodě. Jo? Znamená, pokud máte volný pozici, je to něco jako v Age of Empires, když prostě chcete stavit vojenské jednotky, potřebujete mít volný lidi tady. Tak, storage facility, to nám umožní zvednout kapacitu pro jednotlivý ty suroviny, protože teď aktuálně můžeme uskladit maximálně 200 a 200, ale máme víc jak 200 a ono to, že máme víc jak tu kapacitu, kterou můžeme uskladnit, znamená, že nám, že my přicházíme o ty suroviny. Takže nám postupně mizej z toho skladu. Tak, tohle jsem postavil. Harvester je loď, která nám bude sklízet. Kov tady z asteroidu. Každý asteroid má nějaký kovy. Tady máte 9720, tady máme další, tady máme 10 000 a tady je třeba další 6 000 a tak dále, tak dále. Tak, sranda je, že s každou další postavenou budovou se vám ta budova zdražuje, takže to je taky docela vtipná záležitost. Musíte teda v tom případě docela si dávat pozor na to, jak stavíte. Hlavně si to nenechat ničit. Každá budova jde ještě upgradeovat. Tady tímhle s tím, když si kliknete na nějakou budovu, tak můžete zvednout její zdraví, můžete ji zaštítovat, můžete ji obnovit zdraví a můžete ji obnovit štíty. My bychom mohli asi postavit nějaký lodě. Lodě máme zde, každá loď se hodí pro něco jiného. To jsou malý korvety tohle sto je s raketama, je dobrá proti lehkým jednotkám, tak si vyrobíme zatím asi dvě takhle. Vyrábět jednotky můžete pouze z jedné tady budovy, víc jich nemáte. Můžete si nastavit i waypoint, kam by měli jezdit. Tady máme nějaký obranný budovy, to by asi taky nebylo špatný někde zkusit postavit. Já rozhodně bych musel postavit asi další power station, protože opravdu jako s kovem zase takový velký problémy nejsou, ale s power station jsou velký problémy, nebo s tou energií jsou velký problémy. Je něco, co stojí kov, ale nestojí moc energie? Mně přijde, že jsou tady věci, které stojí vždycky moc energie, ale nestojí construction complete. Ale opačně to není. To je škoda. Dobrá. Můžeme odemknout lepší lodě, tohle z toho. Tady máte odemykání, střední lodě, těžké lodě, podpůrné struktury, artilérie, struktury a tak dále. Takže my můžeme teďka stavit tady lepší lodě, třeba jako beam ship, ale nemáme energii. Máme spoustu kovů, jo? Já mám spoustu kovů. Tohle je vlastně, počkej, to bylo, co to bylo? Co jsem udělal? Jsem udělal cinematic view. Jak jsem to udělal? Cčko? Okay. Jo, Cčko. Dobrý. Za 59 vteřin nám přiletí nepřátelé, což je super. A já nemám... Power station stojí čistě kov. Okay. Power station stojí čistě kov, takže to musíme postavit a já nemám peníze na výrobu ty lepší lodě, nebo nemám energii. Protože tohle stojí 650 energie, tohle stojí 500 energie. Tak dělej. Přebujeme honem. Construction complete. Šup, pohni zadkem, tak 500, ok, a já budu si postavit další storage facility, aby se mi, ale prvé asi postavím další power station, budeme potřebovat taky habitat station, to je na ty lidičky, matter generator, ten tvoří kov ze solární energie, ale já nemám solární energii navíc, to je taková nevybalancovaná, tady ty suroviny jsou strašně nevybalancované. Ano, tak nám přijeli první nepřátelé. Můžete posouvat v osách různě ty budovy, takže takhle trošku, řekněme, níž to posuneme. Můžeme nastavit formace, v podstatě jenom formace těsná a volná, takže, ale funguje to jenom v momentě, kdy se hejbete. To znamená, když já tu formaci změním, když jsou ty jednotky stacionární, tak to nemá žádný vliv na rozestavení těch jednotek, až s nima pohnu, tak je to nějakým způsobem
je to nějakým způsobem rozmístí zase podle toho nastavení. No, já potřebuju další storage facility a na to nemáme peníze. Další vlna za 2 minuty už, to je super. A to je prostě tady jako... To je paráda, no. Okay. Už na mě útočí. Tahle hra, jako tady jsem říkal na streamu, že by se mi líbilo třeba vzdálenost, kdybychom viděli nějakou vzdálenost od těch lodí, jak jsou daleko od nás třeba, nebo oni, jo. Nebo nějaký rozestavení, nějaký rádius tady, nějakou základní jakoby měřítko, nějaký kruh, který by mu určoval vzdálenost a určil by mi jednu osu a podle toho já bych se mohl orientovat podle dalších os, že jo. No, to tady chybí, tohle všechno, ta orientace je to taková všelijaká. Hlavní síla téhle hry spočívá se jako v nějakým hezkým barevným piu-piu a v těch bitvách, protože to jako to vypadá fakt pěkně, ty rakety, jak to střílí a jak to vybuchuje, jak to dělá hezký barvičky. No, to je fajn, to je jako to... to není špatný, ale jako je to skutečně asi všechno víceméně, co tahle hra zatím nabízí. Je to prostě strategie, já jsem si furt říkal, co mi to jako připomíná, nebo s čemu bych to přirovnal. Je to něco spíš jako, řekněme, můžete dávat do skupin taky lodě, jako Supreme Commander. Jo, prostě stavíte spoustu jednotky, které jsou na něco specializované a jednotky, kterých je hodně a tak dále, tak dále. Nevím, proč je, řekněme, Supreme Commander nebo Total Annihilation o tolik zajímavější než tahle hra. Protože tahle hra není zas tak jako úžasná, není tak zajímavá. Jinak je plná bugů a ovládání je divný a všechno. Možná taky to umístění v tom vesmíru je taky divný. Nevím, možná spousta věcí, tady už nám dorazila lepší loď, to už je nějaký křižník těžký, ne, nebo co to je? Heavy Galactor, oh shite. 4 lodě, 3 lehčí a 1 těžká. Dobrá, musíme něco postavit asi. Musíme tohle z toho. Je tam pak, jo, teď by se mi třeba líbilo, kdybych viděl, když namířím na tu loď, která je blíž, abych mohl zautočit na tu, která je blíž a mohl tak rychleji, efektivněji reagovat na ten nadcházející souboj tady. Tak, musíme zničit tohle z toho. Dobrá, tam budou bojovat. My můžeme teďka stavit artillery structures, což konečně ty struktury mají nějaký dosah, vidíte. Nemůžete přepínat budovy tím, že mám teďka označenou budovu a chci ji někam postavit. Řekněme, OK, rozmyslel jsem si to, chci si vybrat jinou budovu, tak chci kliknout na jinou budovu. Can't build here. Ta hra se snaží postavit tu budovu, kterou mám zrovna označenou i přes to menu, že jo. Takže vy musíte pravým kliknutím to zrušit a teďka to zase postavit tady. Building. Takže... můžete vy třeba lodě zautočit na ty malý? Ta loď byla postavená, ale neútočí. Neútočí sama od sebe. Je škoda. Smart laser, missile defense, structure, minika. Jo, nemůžete stavit víc věcí naraz, což si myslím, že je chyba. Možná by to bylo dobrý, kdyby to šlo stavět. Lodě sami od sebe neutočí, to je taky takový zvláštní trošku. Tak, výborně. Our base is under attack. Už ne. Dobrá, barrel, defensive, anti-heavy. OK, hele, tohle stojí víc kovů. Mě zajímalo, jestli i ty obrané struktury stojí víc.
Jestli stojí víc a víc, čím víc jí stavíte? Asi ne, vypadá to, že ne. Tady jsou pak ještě speciální nějaký bonusy v podstatě. Boosty, vy si můžete dát boost na rychlost produkce. Tohle vám přidá rakety pro tu loděnici. Takže jsou tu nějaké ještě takovýhle extra vychytávky. Který ale taky, myslím, že stojí suroviny, některý tohle ne, to je boost a jsou časově omezený, takže pak nemůžete použít, nemůžete to spamovat, nemůžete používat furt. Missile platform, barrel postavíme tady. Zrovna ty obranné budovy by se mi líbilo, kdyby šlo stavit ve více, no, jako více množství, kdybych jich mohl stavit víc. Je škoda, že prostě můžete stavit jenom jednu věc, no. Je to takový... Přece třeba, jo, ta zajímavost v rámci toho Supreme Commandera byla, že, nebo i Total Annihilation, jako já jsem se nahrál víc asi toho Total Annihilation, ale Supreme Commander je víceméně podobný. Byl ta hlavní, jakoby, čím to bylo zajímavý, bylo, že jste prostě stavěli spoustu věcí na nás, jo? Že jste měli rozestavený prostě spoustu budov, jednotek a tak dále. A něco jsme odhalili, nějaký bonus. Trefit se občas do lodí je celkem problém. Koukám, že ta obrana je velmi účinná. Je teda chabá a bylo by dobrý jim dát štíty. Ono to bude stát spoustu peněz teda. Spoustu energie, což už nemám ani. Ale koukám, že je to velmi účinná sranda. To už by mělo být zničený. Soustřiďte palbu na tohle. Tak, krása. OK, tady máme další loď. Jasně. Postavíme. Já nemám zase energii, to je tragédie. Power station. 1200 mi bude stát. Asi potřebujeme postavit. Jo, já bych potřeboval taky postavit dalšího harvestra, že jo? Ty dva jsou málo, mimochodem. OK. Co tam je ještě? Ještě něco ničíme? Wow. To je tuhá jak má kořínek pořádnej. Můžete tu skákat mimochodem, jakoby skoky, jo, jak nějaký FTL. V hyperprostoru máme tu na to speciální budovy. Myslím, že v tom utility to je, což nemám odemknutý ještě, tady je unlock support structures, tak tam je... Ship under attack. What the fuck? Za 15 vteřin je tady další. Tak to zničte už, boha jeho. Jo, a já jsem chtěl postavit harvestra dalšího. Můžete skákat, můžete si postavit tady nějakou tu hlavní budovu a pak někde na mapě, třeba tady kus v rohu si postavit, no zrovna se tady objevili, skvělý, postavit další budovu a což je jakoby ta skoková nějaká bojka a k tomu skákat a takhle prostě přesouvat v rychlosti své lodě, což je docela docela fajn asi záležitost a stavět můžete jenom kolem té své hlavní loděnice, ovšem máte tady tuhle special loď, to je Surveyor, nemám populaci, zajímavé, Surveyor, který vám umožní stavět ty budovy kdekoliv, jo, on už má těžký lodě, oh shit. To potřebuji 14, to neodemkneme, OK, no nic, co se dá dělat. Můžu stavit ještě nějakou obranou budovu tady? Ne, já stavím ten habitat do prvníka. O launcher třeba postavíme, proč ne? Building. Piu. Tak, new ship constructed, ano, palte hnedka. Tak, OK. Vzhledem k tomu, že tohle je jediný takový jako hratelný režim v té hře, herní mod, tak je to docela blbý.
Nic moc jiného se tady jako úplně dělat nedá. Zaměřte se na ty malé lodě. Upřím... Wow, what the fuck was that? Nevím v rámci třeba jako kampaně, co oni plánujou. Myslím, že vyloženě plánujou nějaký jako příběh nebo něco, to já nevím, přijde taková jako věc trošku zbytečná. V čem by tahle hra tak jako mohla excelovat? No, musela by mít jako hodně propracovaný ten soubojový systém. Tahle hra nebude o příběhu, tahle hra nebude o stavění, tahle hra nebude asi jako zrovna o nějakých úžasných krásách vesmíru. Přece jenom vesmír, udělat hezký vesmír není zas tak těžký, ale i tak to není žádná nádhera, že jo, co si budeme povídat. No a... 3400. Abych odemkl ty větší lidi ještě. Jaj, my už nemáme to, Hele, 1400 budeme za chvilku dělat, pojď. Už jsou tady, už je tady další vlna. Jo, a oni mi plujou kam, oni mi plujou sem, tak tady postavíme tu, tady postavíme rafinéry. Nepostavíme, nemáme 100, 150, okej. Okay. Odemklo by to nový lodě, máme tady Alpha, Dreadnought, Annihilator a Mega Launcher, to jsou jako velký bitevní lodě. Řekněme, kde jsou, tady jsou. Já zrovna tam, kde nemám skoro žádnou obranu, to je skvělý, takže to bude... Bude tak nějak asi jako poslední, řekněme, souboj. Jo, tahle hra by excelovala opravdu nějakým jako dobrým tom boji, kdyby byl fakt dobře propracovaný ty jednotky, kdyby byly hodně propracovaný. Já měl za to, že se tady dá měnit jako výzbroj těch lodí, což dá, ale pouze v menu před bojem, což je takový zvláštní, že se to nedá dělat. Myslel jsem, že to bude dělat prostě během toho boje, jo. Což samozřejmě v rámci nějakého takového, řekněme, boje na ty vlny, to by bylo asi jako problém něco takového zkoušet. Jo. Our base is under attack. Ale... v rámci nějakých skirmishů nebo takhle už by to bylo zajímavější, asi si myslím. Construction complete. Ship under attack. Target acquired. Kdyby člověk mohl měnit zbraňový systémy, přizpůsobovat se v rychlosti, reagovat na nepřátelský výzbroje a tak dále, tak dále. Samozřejmě chtělo by to, aby šlo stavět vícero lodí naraz, aby šlo stavět... Kde je ta loď? According to new location. Rafinérie. Our base is under attack. Cancelled. What? Jo, tady třeba ten jako... já potřebuju to, jo. Okej, okay, to je jedno. Postavíme to takhle. Já potřebuju toho Surveyora, on je to moc daleko. Ne, já potřebuju Surveyora. To je moc daleko ten asteroid. Surveyor je vlastně to je loď, která vám pomůže stavět věci i jinde, než jenom okolo té svý hlavní základny. No, takže jako bugů hodně, co jsme našli, ještě nějaký bugy, no, kromě nefunkčních herních režimů, kromě... Hele, teď mi to mimochodem nevyhodilo ten... Hyperspace exit detected. Jak se tomu říká? Tutoriál. Můžeme se podívat, dáme leave game. Yes, score, difficulty 10, porážka, jasně, ok, úžasný. Můžeme se kouknout na quick tutorial. A uvidíme, že quick tutorial zase. Ta hra mě načte bez uživatelského prostředí. Takže když nevíte, jak je uživatelský prostředí, jak si to musíte najít v controls, Gčko, že jo.
a zapnete. Vlevo je tutoriál, který vám říká, jak co se dělá, takže VASD jsme dělali, QE je tohle zoomování, T-čkem, počkej, preste, tu halt unit, jasně nemáme, R-kem je reset kamery, jo, a tak dále, tak dále. Tady jsou nepřátelé, tady je nepřátelská základna, kterou vy vlastně máte zničit, a tak jde enemy shipyard, destroy the enemy shipyard. Ta základna nic nedělá. Ta mapa je v podstatě jako pasivní, nebo ta nepřítel je pasivní, nic nedělá, takže vy akorát si tady hrajete, zkoušíte, stavíte, postavíte flotilu a jdete to zničit. Ne, trvá to docela dlouho, než zničíte ty lodě, ale oni jsou k tomu určený určitý lodě, jo, že některé lodi jsou lepší proti budovám, základnám, některé zase jsou slabší. Když se podíváme zpátky do tohohle, dáme single player skirmish, vybereme si třeba difficulty, já nevím, zkusíme 50, schválně, jestli to bude něco dělat, jsem zvědavý, jsme měli 20, nic to nedělalo. Zase, bez uživatelského prostředí, proč ne? A zase, tutoriál prostě, jo. Zase můžeme plnit tutoriál a tady se mu postaví ty budovy, které tam měl, další k tomu, jenže pak už nic nedělá, ten počítač. Pak už nedá se tady zrychlovat, zpomalovat nic. Postavil tohle a to je všechno. Jo, on tady má Plasma Fortress, on tady má Repeller a má tady Proton Launcher, což jsou obranné budovy, ale nemá rafinéry, nemá solární panely, nezbírá suroviny, netěží, nestaví lodě, nic prostě. To je veškerý skirmish. Skirmish je vlastně to samý co tutoriál. Takže to k těm herním modům, které tady jsou. No. Hele, takhle, asi 16,79 euro za to rozhodně nedávejte nikdo. Ne, nechte se zlákat tím, že to tam má z nějakého důvodu velmi kladný recenze. Navíc jich to tam má jenom 60. Ta hra má zajímavý nápad, koncept je to fajn, ale tohle bych viděl jak nějakou brutálně jako ranou alfu, která má ještě před sebou velký kus cesty. Tohle by mě spíš jako asi, to je jak nějaký demo nebo prolog nebo něco, to není hra za 16,79, jo. Takže tohle rozhodně jako nekupovat zatím, možná to po očku někde sledovat, jestli se z toho něco stane, trošku o tom pochybuju, spíš to zapadne, nikdy se z toho nic pořádného nestane, protože vývoj je pomalej, nikdo to nehraje, nikdo to nekupuje, nebudou mít peníze, možná to bude trvat několik let, než to dokončí do nějakého hratelného zajímavého stavu. Bohužel jako žádný RTSka ve vesmíru v 3D prostoru nejsou, chystá se remake Homeworldu, pokud se nepletu, a to je všechno. Možná to má svoje opodstatnění, protože je to taky těžší se orientovat v tom prostoru, ale zase to může být zajímavý v mnoha jiných ohledech, když je to udělaný správně. Každopádně o RTS žánr teďka v posledních letech není zase tak velký zájem, je tu určitá skupina hardcore hráčů, kteří jako se vyžívají v RTSkách, ale hrajou spíš takovou tu klasiku ve smyslu StarCraft, Age of Empires a já nevím co ještě, pak se hrajou jiný strategie, že? Populární jsou teďka tahovky, populární jsou teďka nějaký Total War věci. A což je taky tahovka částečně, ale že klasický RTS, pokud to není hraný kompetitivně, tak to nepřežije, že jo, v dnešní době. Takže hold smůla, no. Stellar Warfare vypadá zajímavě, možná by se dalo říct až slibně, ale zatím ve stavu nekupovatelným a tak to asi nějakou dobu i zůstane. To je z tohohle videa všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellar Warfare, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.